Jo, ale musíš nejdřív na mě portnout. Spasa jak Hasan. Jo, počkej. Jak ti mám povolit? Lomeno šarer, jakého frastu? Ne, není. Zatím ne. To počkej, takže já udělám resku, jo? Tak jo, tak udělej. Potom mi povol. Já dám tady ty restičky do česty. Počkej, já tady osvítím. To jsou menší doly, jo, jenom. Ještě nejsou dodělané. Hej kámo, no my si upravíme ty doly. Jo. Musí to fungovat, protože potom nebude deska. Všichni dva. Ano. Víme to všichni dva, ale já jdu zavřít dveře, takže chvíli tady nebudu. Asi 5 sekund. No. Jejda, mi spadla židlo. Jejda, mě padají sluchátka. Jejda, mi padá počítač. OK, jsem tu, neslyšel to, jak všechno padalo, že ne? Aha, dobře. Jo, jídlo hotový, tak počkej, já přijdu za chvilinku. Čau lidi, já jsem Spasa Pece a vítám u mýho druhého partu nahoru Survivor Minecraft. Víte, jsem Spasa Pece a Crossby Fan. Čus! Já, ty jsi prozdravil. Co děláš? No, dej tomu, tady tahle mu nesluší. Co? Takže já se za 6000 miliard ani ne sekund, půl vteřin vrátím, protože si jdu pro jídlo. Takže chvíli počkejte a tady Crossby si s vámi bude povídat o tom, jak se má dobře. Viď? Tak jo, super. To tyčkou ne? Tak jo. Už mi tyčku. Funguje to. To nejde. Takže počkej, lomeno. Res. Cereál. Tato se udělá takhle. Třeba trosik. Aha. Vyber 2 body před použitím tohoto příkazu. Když to nejde. A ne, bože, to je drama. Máš tam, bedně. OK, tak to nevadí, protože nás stejně nikdo nenajde. Aspoň budeme griefovat. No je super deli. Hej kámo, musíme nejdřív udělat kuchyni. Je to zahoď. To chudák malinký. Ne, no se to zničilo. Je tady to. Hej, počkej, pojď, uděláme kuchyň. Tak tady budeš ty vařit, ty budeš náš kuchař a já budu griefer. Tak jako, já ti budu nosit jídlo a ty budeš vařit.
A budeš mít slušný plat. Aha. 1 diamant za 6000 miliard let. A já to bych nedělal, protože takhle se děje bugne a nemusíš to už někdy to. On bude vařit. Takhle. Jako. Potřebuji dřevo. Jako. Ne, hele, udělej tu kuchyň, dej tady pece, krafťáky všude, tady bude jakože naše kraftírna a budou tu pece. Tak můžeš dělat boom a ti do píši. Boom, pípí. Kam jsem se nebudu na nějaký chodby. Nebože. Tohle si zase líbí to jablko. Tak jo. Je to tolik už stačí. Viděl jsem, ty si Natáčím. Pane bože, mi se tak nasedalo a zavřela jsme ty dveře, no. Manaj. Ale když tam někoho neslyším, vidíš to. Pane bože, já se jako bohu mi sestra, ale ona je takový provokatér, že to prostě ty neřekl, když jí takhle držím, tak ona ty nezavřu hubu. Musíte pochopit. Pochopit? Co máme pochopit? Co máme pochopit? Pane bože. Co máme pochopit? Halo, seš tu? Kámo, mě to vykoplo. No to nevím. Víš, že mi to collection turn place white before reconnecting. Nějaký ne. Jo už jo, hele. A nebo že co je? Ty jenom jaká on super. Jestli to laguje mě, no ne, ne. Ne, jsou tu. No super, jsem baglej. Jdeš do píči, vole. To si děláš srandu. Tak. Já se to můžu vysrat, vole. Kámo, tu kuchyň, co jsem udělal, ona tady není. Mě poser. Ona zmizela, ty vole, no to mě poser. Já se tohle můžu vysrat. Nech toho. Veru, ale nechovej se jako debil, pochop to. A nemlať mě. Já se lidi musí slyšet, jak, že mám doma debila. Tebe. Není no. Hej, já se sudu se home radši. Já jdu griefovat. Ale máš ty diamanty, dej všechno do cesty. Budeš měli do cesty.
Jak se dostaneme nahoru griefovat? Jak se dostaneme nahoru? No. To je blbý vtip, teď vážně. To jsem velk enchant. Jak se mám enchantovat věci? Musíte enchantovat meč. Nic novýho. Ani ne. Jakože u sebe? Ne. Jako ne. No proč zase vrči nezavřela? No teď mi padají sluchátka, já se na to můžu. Ty vole, kámo. Tohle segla. Ječi to, dělá to bordel, je to hrozný, to dement, ty vole. Neuklízí to, a dělá to bordel, ty vole, že musím 6krát tu zadem uklízet. Filipána. Možná. Počkej, došlikové vedou k nám. My máme vozík, jo. Prosím tě, zabij mě, co už děláš? Proč si nevezmeš cesty? Aha. Na. Ježíš, ty vole, negrifuj mi tady dům. No, zgrifuješ tam. Na, dřevo. Co to je? Hele, zabij mě, prosím tě. Já se chci respawnout nahoře někde. Aha, no. Tak já se vykopu nahoru. Čau. Grifovat. A hledat člověky, protože potřebujeme papír. Jo, lidi, já jsem vám, že jim, ale já mám hlad. Jejda, voda. Kámo, to nevypadá vůbec podezřele. Normálně voda, teda to, cobblestone ve vodě, to není vůbec podezřelý. To není podezřelý, že ne? To si nikdo nevšimne. Někdo, všichni jsou tak blbí, že nepůjdou do vody a nepotopí se a nebudou hledat cobblestone. Jako ty, viď? No minule si, jak si našel ty tu něčí baseu pod to.
On se normálně koukal pod vodu, jestli tam někdy někoho prostal, já jsem mu říkal, že to je pitomý nápad. A co se stalo? On našel větší barák. Takže díky jeho zvědavosti jsme měli na hovno věci. Ano, přesně tak. Víte, byly jenom dřevěný věci, pamatuj si, ne? Minulý rok. Tak jsme hráli na survivalu. Jo, možná. Hej kámo, jsme tady dohromady 4. Já, ty, nějaký Pandous, jakože Pindous a nějaký Desmond. Ach jo. Já hledám nějaký barák a žádný nemůžu najít. Škoda, že tady nejde na set home 2, 1, 3, 4. Pěť. Možná. Jo, ale víš co je škoda? Že vlastně jakoby já slyším zvuky, jenomže on má přesně neslyšíte zvuky v Minecraftu, se nemám úplně naplno vyplý. Se nevím co slyšet. Myslím, že zvuky v Minecraftu zná každý. Jo, ale jestli vám tato série bude líbit, hele sugarcane, tak já s... tak já s Crosbyfanem se přizpůsobím a budeme ji pro vás natáčet. Je survival. Takže kámo, tady to se bude jmenovat možná. Ano, tady to, cože, ne, to se nebude jmenovat možná. Vy tady to pojmenujem to... Ano, možná to pojmenujem. Ano, přesně tak. A možná to se bude jmenovat možná. Ještě možná. Ještě možná. Ano, přesně tak. A možná ještě... možná jsem si právě uprt. Je sugarcane. Další. Pane plav. Spidermane plav. Pane, vystříkni svoji pavučinu z chapadel a přitáhni se k těm sugarcaneům. Já jsem skočil do vody. Nemyslel, boj smysl. Je další sugarcane. Oh, nice. Mám jich už 12. To hodně. Kam už mám jenom jednu kotletku a už mám jedna hunger bar pryč. Co budeme dělat? Tak jo, já jdu ulovit dalšího Crosbyho. Je ovce! Si taky padá jídlo. Jídlo, je další ovce. Dobré, další, takže ovce je mrtvá. Je ovečko, pojď se, neboj ty mi. Jo, dal jsem mu headku, už je mrtvý. To nepřežil. Dobře, tak jo, už mám žádnou kotletku, ale mám 4 kotletky a dvě vlny. Takže mám kotletku a nemám žádný kotletky, takže tak. Ano. To je z toho sluníčka, který nesvítí. Upaří na hlavu. Kamu já všem dávám kritiky do zadku. Je kámo, to vypadá jako zmrzlina, tam jdu. Mně se to líbí. A k tomu to je docela divný, tam někdo musí bydlet, protože kdo kdy viděl stromy v poušti. No ale ne, a ještě za doby Minecraftu jsem jen někdy, kámo tady nějaký most, no tak kámo tady někdo bude bydlet. Tak jo, takže já jdu vyflat. Ano, tady jsou stromy, aha, no tady už je hlína. To si musím dát někdy práci. No nic, já těším dřevo. A jo. Filipe, máš to nastavený set home? Tak se radši nastav. Kdyby náhodou tě někdo zabil nebo něco takového. Šikovně. Ale víš, je tady hezky, dobrý, že když umřeš, tak ti zůstávají věci v inventáři. Ale zase to je blbý, když zabiješ nějakého mordáka, tak zase jemu zůstanou věci v inventáři a to se akorát zničíš věci. Viď. Možná.
To je ironie. Je, stůj. Šlahačka. Tak tam jdu, já se tam bojím jít. Než tam je moc šlahačky na mě. Tak já mi ta výprava nebaví a nikoho nenajdu snad. Ne, torčka. Chytí, hacky. Jo, dobrý. Zapínám hacky X-ray. Nefunguje mi to. Hej kámo, už je to štve. A příštího dílu budu mít hacky a zapnu si X-ray a budu hledat diamanty. Já se zeptám, je tady anti-cheat? Ale teda anti-hack. Anti-cheat. A to je formám to. Ze 7 dayska. To jsem to nejde, anti-hack. Je, hlavně nohama, já už mám hunger. Do těch dolních pecí, to je hezký. Do těch dolních pecí dávám maso, ale nemám bohužel ještě uhlí. To je uhlí je tady. Tak jo. Jo, no, já vím, tady bylo pod náma, no, tady máš tady to bezpečí. Já vím, že tady bylo pod náma. Teďka má umřu na hlad. Normálně umřu na hlad. To je nemožný. Teďka my máme mega moc málo ironu. Dá si všechny své věci z toho, z inventáře do čestek. Tak tam dej diamantáž, dej tam všechno. Já si budu trošku vyprázdnit inventář. Jo, no. Ty, tolik ironu. Tak vypálíme ještě tady to, ne? Jaký Gondor. Jo, já si dělám to. Znáš Gondora nebo Hondora? Ne? Z toho, ne? Z Hobbita. Nějaký ne. Je pitomost. O, jídlo. Ne, aha, to je ten vláček. Nebo ten mining card. Nevadí. No, sekas to. Se koukám na naše bohatství. Jasně, takže potřebuju diamanty. No, my nemáme kůži. Enchanták. Kůži. No, abych enchantil. No. Jsme enchantili spolu. Máme tady 2 obsidiány. Já mám diamond meč a diamond krumpáč už od minulého dílu. A to je hustý. Kam jdeš? Je to hustý? Ajaj. Moje segra brečí, to je špatný. Já jsem nejel mining kartem, ale já jsem to, pěšky. Dobrá, já doufám, že se tam ten menší let's play líbil, se to s lajkem. Já se tady se úplně vedle Kozbyho, protože musíme mít teďka krátký díl, aby z toho něco měli. No pojď. Ano, případně. Ano, přesně. Ano, přesně tak. Takže my se s vámi loučíme a uvidíme se u dalšího partu. Dalšího blázního partu. Čus!